Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Sledujete vysílání televize Film Pro, regionální zpravodajství z kultury a sportu. Na Železné Rudě si připomněli 100 let od úmrtí šumavského spisovatele Karla Klostermana. V Domažlickém muzeu můžete porovnat kroje Dolního a Horního Chocka. V Chudenicích měli strašidelné komentované prohlídky. Pivní slavnosti s kulturním programem uspořádali v Nepomuku. Lukáš Kaňák představil v Klatovech mistrovský pohár. Zavedeme vás na volejbalový a multisportovní kemp. Další kolo západočeské hasičské ligy se odehrálo v Mochtíně. V Dolanech se běhalo přes Vorlíky. Ve filmu Týdne můžete vidět závěrečný díl komedie Lakomec, Pitomec a Nakonec. Ucen kufr. Nakonec to vyhodím. Jak tam do kontejneru kufr. Policajti našli kola. No, Emane. To máme dárek od Ježíška, vidí, dvě kola k trabantu. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu máme nové Přemkovy rychlé rady pro zahrady. Nenáročný, zlada stín, polostín a je to zajímavý hličnan, jako jediný dokáže obrazit i z pařezu. Takže když už se vám nelíbí a moc narostl, můžete ho ořezat a za nějaký čas se zase ozelení a bude to úplně paráda. Takže tis. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Ve filmu z archivu se vrátíme do roku 2012. Tehdy se v Klatovech připomnělo 200 let od návštěvy císaře Františka I. v tomto městě. Nevíme jak tenkrát, ale dnes tu císaře pohostili pouťovými koláči a poté ho přijal starosta města. Naše veličenstvo, dorazili jsme do města Klatovy. Máme káze, trojme v život! Život! Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.